bude. Já jsem pan učitel A já ty jsi žák. žák. A dneska vám natočíme typy lidí ve škole. Jako první je šprt. Dobrý den. Dobrý den. Jak se máte? Dobře. Postavte se. Tak. No, my to máme divně, víš. My nemáme 2 mobily, víš to? Takže teďka si napiš tady. Ne. Tady napiš. Počkejte. Test. Nebudeš takhle třeba. Řekni, takže teď, já jsem se na to učila, pan učitel celý den včera. Jo? Tak to se zvědávaj, športe. Tak, víš. Lidi, to je taktika. Ach jo. Pane učitel, už to mám. Jo? Takže, Pardon, lidi. Pardon. Čas nám to tady bude padat. Takže máš to dobře. Minička potrh, hezky napsaný. 47. jednička, jupí. Tak, teďka si zhrneme. A teď bude typovač. Vy máte tu písemku. Doufám, že to nějak natypuje. Takže Tak hlavně dobře. Ačko, toto bude další Ačko, toto bude Bčko, tohle bude Cčko, tohle Dčko, tohle Ačko, Promiň vám. tohle Bčko, Já jsem nechtěla, jo? Cčko. Tady už si dali, mám to dobře? Dvojka. Moc to nevypadá. Zase dvojka, dvojka. Teďka bude lhář. Test. Já jsem se vůbec neučila, kámo. Tak kdo se učil? Ne? Máme, pane učitele, my máme z výjmenovaných slov po B. Máme? To zvládnu nějak. Takže musíme teďka to dát. Stačí to, jako. Tak. Být. S nima mluv. To bude jasná 5. Být. 5 je vyšitá, 7 naštvané prase. Obyvatel, byt. Bez chyby. Cože? Yes. Teď se to na chvíli změní, že bude aj žákon. On si šel jenom propisku, takže jdeme na to. Teď je opisovač. Jo, tak jdeme na to. Hej, kámo. No, co Můžu je? o tebe opisovat, mě včera byl celý den špatně, můžu o tebe opisovat, dám ti za to 8 čokolád. Tak jo. Ukaž, co tam máš. Máhni trošku víc tu ruku. Hlavně, já mám, že mě paní učitelka. To bude zase asi to Cčko, tak Ačko. Ačko, pak Ačko, pak Bčko. No, moc známka moc není. Dobrá, sakra. Mám paní učitelku. Mám to. Máte za 5. Cože? Za co? Fakt dík. Tu čokoládu fakt nechce, to bude strčit do zadku. Teď bude... Počkejte. Teď Teďka bude podvodník. Dobrý. Tak, hačnout. Teďka máte další test. Tak můžete koukám, co
ty mě nevidíš. Já se tady koukáme, no. Už tady opisuju, co děláte, pane. Další čára, jednička, potrh, další jednička. No, tak stoupnout. Počkejte. Hezky, známky. Dobré, konec. Ty měla být paní B. Podívejte se do učebnice. Vynechali jste to tam. Teď se to dobrý, B, dobrý. Je dobrý. A poslední jste nevěděli. Ach jo, to bylo Ačko. Takže já jsem věděl ty chyby, takže tady máte známky. Koukněte se. Takže 5, jednička, potrh, jednička, 2, jednička, potrh. To máte na vysvětlení. A teď bude... Čau lidi.